Krásné odpoledne, vážení přátelé, už mám jenom pár hodin do odjezdu, tak se ještě budeme chvíli věnovat politice. Já jsem vám dneska dával odkaz na pana profesora Staňka, jeho rozhovor výborný. Musím říct, že tam je shoda ve 100% a ten jeho popis toho, na co upozorňuje řadu let a byl považován za katastrofistu, za člověka, který propadl nějakým desiluzím a konspirátora, tak se nakonec ukazují jako pravdivá ta jeho tvrzení. A to, co nás čeká, že jsme na hranici nějaké nové epochy, tak jsem zvědavý, jak to bude vypadat a jakým způsobem na to budeme schopni reagovat. Já si troufám tvrdit, že to, co nás čeká, tak bude zátěžová zkouška pro každého z nás, bez ohledu na to, jestli je člověk bohatý nebo chudý, bez ohledu na jeho společenské postavení, protože dochází k celkové změně, dochází k změně finanční, hospodářské, evoluční. My jsme se natolik spoléhali na elektroniku a na internet a na to, že to s náma ti politici myslí dobře, že jsme ztratili takový ten základní zvířecí pud, to id, že jo? Protože v té psychologii je to id, ego a superego a my jsme tady ty věci úplně ztratili, jsme spohodlnili, propadli jsme konzumu, já to sám vidím na sobě a v podstatě jsme zapomněli na to, co je podstatné, co je důležité pro život, co je důležité pro to, aby každá společnost přežila. A vždycky v minulosti to bylo tak, že když se nějaké společnosti nadmíru dařilo a začala se zadlužovat ta společnost, tak potom skončila. Že je úplně jedno z toho Řecko, Řím, Inkové a tak dále, tak to tak vždycky bylo. Jo? To znamená, sebepropracovanější nějaký sociální systém vás neochrání před tím, že nemusí být konec a že nakonec ten boj bude o ty nejzákladnější věci. Je to boj o vodu, o jídlo, o kus země, která bude obyvatelná v podstatě, bez ohledu na to, jestli třeba bude nějaká jaderná válka a tak, tak jsme se najednou dostali do takového kolotoče souběhu těch událostí a nutno říci, že si za ty věci můžeme sami, že jsme tomu podlehli a teďkon jak z toho ven, vrátit se zpátky k těm podstatným věcem, uvědomit si, že jestliže zadlužení států, a teď to neberte do slova, není to přesné procento, ale je zhruba na 80% hrubého domácího produktu, jsou státy, které, jako já nevím, Španělsko, mají 135%, Itálie 120%, Česká republika, tak ta má jedno z nejnižší v Unii, ale to neznamená, že nejsme zadlužený. Jsme, zadlužujeme se dál. Když se podíváte na fiskální politiku, o které tady hovoří pan Stanjura, tak to se musím začít smát, protože jestli fiskální politika je zářez 330 miliard, no tak to není žádná fiskální politika. A uvěřili jsme tomu, že těm zástupným problémům, uvěřili jsme Ukrajině, covidu a tak dále a v podstatě teď jenom sklízíme to ovoce a jestliže nejsme schopni zatáhnout za ruční brzdu a nejsme schopni se vrátit zpátky nohama pevně na zem, tak za to tvrdě zaplatíme. To je prostě holý fakt. A já doufám, že už spoustu lidí prozřelo a že ty věci dokážeme ještě nějakým způsobem změnit, ale jsem realista a myslím si, že spoustě lidem to ještě pořád nedochází. A ono jim to dojde při placení těch složenek, když na ně nebudou mít, tak i tomu největšímu optimistovi najednou dojde, že je problém a že nás zadlužili ty vlády, že zařídili to, abychom to takhle měli. A my jsme jim to dovolili. My jsme jim to dovolili formou naprosto demokratických principů a demokratických voleb, kdy jsme si zvolili lidi, kteří nejsou odpovědní a my jsme je přestali hlídat, protože politik se musí hlídat, jak říkal Karel Kryl, naprostý souhlas s ním v tomhle. Jo, politikovi se nevěří, politikovi věří jenom idiot. Takže my teď budeme sklízet to ovoce a bude to jenom na nás, abychom se vrátili opravdu zpátky a začali v rukách držet ty věci veřejné a
postavili jsme se těmhle těm vládám, které to s námi vůbec nemyslí dobře a jediné, o co jim jde, tak jsou prachy a sféra vlivu a konzum a to, abychom se více zadlužovali a my jsme byli jejich vazali a je jedno, jestli to je formou hypotéky nebo úvěru a tak dále, protože spousta lidí si samozřejmě půjčila a bude mít velké problémy teď splácet. Takže přátelé, já vám přeji, abyste měli hezký zbytek neděle a určitě se z dovolené ozvu, budu dávat nějaké vstupy a moc se na vás těším a děkuji vám za přízeň. Podívejte se na ten rozhovor s panem profesorem Staňkem, já ještě potom sem dám odkaz. Mějte se krásně, přátelé.